Zdravím a vítám vás u hraní videa na Let's Craftu můj Nika Gamas a tohle je hra Boson X. Tak tohle je další free hra, takže jako vždy bude odkaz v popisku videa, kde si hru můžete sami stáhnout. Nyní má hra dokonce neuvěřitelných 6 MB, takže myslím, že to nebude takový problém. Tak o co teda tady jedná, tohle je další taková zase originálnější hra. No i když myslím, že na tenhle způsob existuje spoustu her, takže to jsem zase řekl, blbost, tak originálně není. Každopádně myslím, že když vám tu hru ukážu, vzpomeňte si spousty her, co se týká to hlavně na Android a vůbec mobilní prostě zařízení, smartfony samozřejmě, kterých prostě je her na tomhle typu spousta. No každopádně já hnedka ukážu první level. O co tady jedná, jste jakýsi profesor a provádíte experiment. A hnedka vám ukážu, jak ten experiment probíhá. Tak už to sami vidíte, v podstatě, jako vždy, jako už snad všude, jedná se prostě o to, abyste... ne, o reflexi, o nic jiného, v podstatě musíte dojít co nejdál, samozřejmě vpravo nahoře vidíte jisté procenta. Jde o to, abych úspěšně dokončil experiment, musím splnit celých 100%. Samozřejmě jde tady i víc, co znamená, že já když dosáhnu stovky, neboli za stovku, za 100%, tak se mě začne ještě nabíjet jakoby dál, ale celá hra se zrychlí. Já doufám, že se k tomu bodu dostanem, protože nevím, je pozdě a já jsem docela unaven. Teďka jsem spadl samozřejmě, takže nic. Já myslím, že sami, vlastně tohle je celý koncept hry. Já myslím, že spousta z vás zná podobné hry, jak už jsem říkal. Myslím, že jak na ty Androidy, nebo já říkám na Androidy, protože sám mám Androida, ale myslím tě na smartfony, tak existuje spousta her. Toto je samozřejmě na počítač, s tím, že můžete sdílet svoje úspěchy na, jakoby, na ladderboardu, jo, kde porovnáváte své výsledky s ostatníma. Tak, já se pokusím dostat se co nejdál, samozřejmě já už jsem toto kolo dokončil, tento experiment, samozřejmě za dokončení toho experimentu odemykáte nové levely, které jsou samozřejmě náročnější, tohle je hnedka ten první úplně těch nejprvnější z prvních, takže asi tak. Takže to snad nebude problém, že se to za stovku dostaneme. Tak, 95%, já myslím, že tady teďka stačí pozbírat trochu té energie a jsme tam. Takže toto se stane, pokud se dostanete za stovku samozřejmě, co jsem ještě neřekl a spadl jsem, úžasný. A co jsem měl říct, tak je, že samozřejmě energie sbíráte z těch modrých platform, já myslím, že to je úplně logické v podstatě. Samozřejmě ještě s tím, že já nevím, jestli to na videu vidět, já doufám, že jo. Tak ty modré platformy vás zrychlují, takže ještě náročnější k tomu. Já zkusím ještě udělat jeden, neboli dostat se co nejdál a podíváme se na další levely. Já myslím, že to dneska nebo toto video moc dlouhé nebude, každopádně chtěl jsem tuto hru ukázat, přece jenom je to dost zabíjet na času, když se tak vezme. Když se chcete dostat opravdu někam hodně daleko, tak je to opravdu něco, no, to jsem teďka přeskočil. Takže se mrkneme, vlastně to bylo hnedka tady ten první level, vidíte, že můj rekord je tam 155% a mrkneme se na druhý. Samozřejmě je to podle obtížnosti, takže tohle je druhá jakoby obtížnost samotné hry. Aspoň to já doufám, myslím to. Samozřejmě levely jsou pokaždé rozdílné, co se týká jakoby rozlišného prostředí v levelu a vlastně celý level se generuje, takže v podstatě po každé běžíte po jiné trati. Tak, teďka tady nám přidal nový víceméně prvek, což jsou ty červené platformy, které blikají a ty samozřejmě jak na ně šlápnem, tak se propadnou. Takže tak, prostě blikají červený, takže na to nešlápat. Samozřejmě někdy je to potřeba, jako teď. Já se můžu zase stát trochu cukaná, nevím, je to možné, ale mě to je docela v pořádku. Já myslím, že taková hra vůbec není náročná, takže si tak. Tak, další procenta. Tak,
Já zkusím kam se dostanete v tom levelu, protože tohle je fakt už něco. Sami vidíte. Ono hlavně ještě těžký k tomu něco komentovat, protože občas budou takové ty mlčenlivé pauzy, kdy já se budu se snažit soustředit na hru, ale myslím, že tak vážně to nebude. 90, 100, a jo, tak jsme za stovkou, to je super. Třeba se mi povede a nový rekord, když o tom pochybuju. Oh shit, no tak se nepovede, tak nic. To jsem nestihl, samozřejmě pak musíte nasčasovací různý skoky a tak podobně. Já ještě tady můžu ukázat jeden třeba. Tohle myslím, že bude opravdu krátké video. Tak nový prvek s tím, že jsou tady zdi. A já prostě skrz ty zdi samozřejmě vidíte, že jak se narazím do té zdi, tak mě to odrazí zpátky. Což není moc fajn. Což není vůbec fajn. Takže nyní musím aj jakoby kontrolovat prostě, kde ty zdi jsou a kde ne, prostě kde můžu přeskočit na další platformu. Tohle je fakt něco. Úžasný. Tady myslím si, že se daleko moc nedostanu. Tady snad nemám nic, žádný rekord. Jo, vlastně musím mít, teďka jsem něco nabral, ale daleko se vážně nedostanu, 5%. Můj rekord je 10%, úžasný. Jak říkám, je docela pozdě, já jsem unaven, takže moje reflexy nejsou zrovna v nejlepším stavu. A tohle myslím, že nemá smysl ani dál ukazovat. Já ještě zkusím párkrát, ještě ukážeme si ten poslední, co mám otevřený, protože přes tohle se asi nedostanu. Zatím. Samozřejmě, můžete mi klidně napsat, jak moc daleko jste se dostali, v jakém levelu. By mě zajímalo, jestli jsem fakt v tom tak špatný, jak si myslím, že jsem. Nic, já myslím, že tohle by stačilo, to byl ten Gravition. Teďka jsem reklamen na Titan, který mám naposled otevřený, kde nám přišel ještě nový prvek. Nebo přidal, to jsou tady ten elektrický cosi s tím, že je to tady ještě takové, že musíte proskákat skrz ty obruče, jak vidíte. Tam jsou ještě takové kruhy různé. Tak, já zkusím zase nabírat hodně energie. 5%, to není moc fajn. Tady toto opravdu nevím, jestli skáču tak pomalé, ale prostě podle mě to proskočí tak rychle nedá, protože on přece jen vyskočí a chvilku mu trvá, než dopadne dolů. Tak jo, ještě šup energie, 8%. Tady mám své, já nekolik tady mám rekord. No, tak to se mi povedlo, mám tady 22, tak zkusím dát přes 20. Jestli se mi to povede. Jo, tak teďka jsem zkusil do elektrického toho. Já myslím, že tohle bude poslední pokus, přece jenom víc o náře ani není co ukazovat. V podstatě jde prostě o to, abyste se překonovali. Jde to rychlejc. Počkat, já jsem řekl na pozor, tak nic. Abyste překonovali sami sebe samozřejmě. A i ostatní, dostat se na vrchol vlastně celého leaderboardu. Tak to se skočilo hodně blbě. No tak nic, takže konec. Tak vidíte, že jsem na 15 000 místě, takže to fakt nic. Takže já myslím, že tohle by stačilo, bude to kratší, ale já myslím, že všechno, co jsem hry chtěl ukázat, tak jsem ukázal. Myslím, že hra je určitě zábavná, aspoň zabaví na chvíli. Takže já doufám, že se na tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment. Pokud nemáte ještě odběr, líbí se na naše video, můžete dát odběr a u dalšího videa čau.